Balštejnova ulice v Chebu prožila speciální akci. Ta se týká celé republiky a jmenuje se Zažij město jinak. A dneska to tu bylo opravdu jiné. Dnešní akce se jmenuje Zažít Balštejnku jinak. Je to sousedská slavnost a loni se konal první ročník. Koná se proto, že já tady bydlím v ulici a Lenka tady podniká v ulici a řekli jsme si, že to chce sem trošku přivést život do života, na chvilku zavřít ulici a využít ji pro nějaký jiný účel než jenom automobilový. A tahle akce je k tomu přímo jako stvořena, protože se mají právě zavřít ulice, parky, smyslem toho je prostě zažít to město jinak. V rámci akce bylo možné zažít lecos. Například, jak se chová takový papoušek, když ho máte na rameni z projektu Papoušci do škol. Podívali jsme se na různá zvířátka a také zažili spoustu zajímavých událostí. Cvičilo se tady tai chi, karate, všechno to bylo na silnici, bylo to na ulici, takže je to bez jakýchkoliv bariér. A to ty lidi dělá uvolněný, mají co pít, mají co jíst, povídají se spolu a to je proč jsme tady. Samozřejmě základní otázkou je, co je smyslem právě téhle akce a setkávání lidí takhle na ulici. Já to vnímám hodně, protože jak jsem říkala, tak tady bydlím a já ty lidi pomalu ani neznám. Jako potkáme se, pozdravíme se, ale říkala jsem si, že by bylo hezký prostě se na chvilku tady sejít, poznat se lépe. Samozřejmě nám k tomu hrozně pomáhají chebský spolky a nejenom chebský. A musím říct, že ten loňský ročník jsme museli přemlouvat, ale to už mi i volali sami, že by se chtěli zúčastnit té akci, se jim to líbí. Je to všechno úplně na dobrovolnické bázi, takže žádný peníze tady netečou nikde. Jediné, co jsme museli zaplatit, jsou vlastně dopravní značky, což nám přispěl Karlovarský kraj a přispěl nám je SP na občerstvení. Takže to je důležitý, ale jinak je to absolutně bez rozpočtu a je to všechno prostě na tom, že ty lidi to chtějí udělat pro ty ostatní lidi, pro ty sousedy. Zažij Balštejnku jinak. Přesně to se dneska dalo v Chebu a byla to parádní akce. Potkávat se, poznávat a mluvit spolu má opravdu smysl. Pro MVTV David Petřík.